Máš provázek? A pojď, Vašku. Už jde dolů, vole. Vašek. Je to říká. Je to říká, no, za dveřma, no. Dávej toho zpátky, dělej. Já tam klidně dám, no. Já tam nedostanu na háček, ale ty vole. Tam pověsilo, ty vole, a vy to nepraskne tenhle, viď? To je režání, to nepraskne, ne? Pověsíš to tam, jo? No. Tam dostaneš? Tam nedostaneš ani náhodou. Kleště, víš to. Který kleště, vole? No ty modrý kleště, že jo? Jako tohle chceš, jo? No, tohle. Nůžky, vole. Tam písní nejde být, vole, víš. To spadne, vole. Zárují 6 000. Ale trefíš to? Máš ten provázek zádu, víš co? Netrefil jsi to, vole. To stalo smájem. Jo. Vašku, čau. Zase ne Vašek, vole. To tady, vole. Ty se budeme poslat. Vensku, promiň. Jo. A Venca už visí, vole. Dávám, vole. Venca visí. Tak, toto je protest proti straně amnestii, vole.